Takže ahoj kokosáci, dneska tady pro vás mám první díl z této mapy. Máme tady menší farmu, tady můžete vidět, vlastně jsem si udělal vlastní farmu. Už jsem tady chvíli hrál, můžete vidět, že nějaké ty stroje tady máme. A máme tady připravené na to, aby jsme mohli jít balíkovat, tady slámu a tady seno. Tady mám už připravené balíky, jakmile nabalíkujeme seno, tak jsem přemýšlel, že bychom začali chovat krávy, ale ještě uvidíme, jak to bude. Ale teď se můžeme vrhnout na balíkování. Tak, už mám připojený tady balíkovač od Klásu. No, můžeme jít na to. Asi první, vidím, že už tady mám připravené nějaké balíky ze sena, jakože jsem předtím už dělal, tak půjdeme udělat tady nějaké ty balíky. Tak, tady mám to naše menší lůku, takže musíme to rozložit. Když tak, asi to budu balíkovat, jakože nebudu to asi moc balíkovat podle reality, ale tak snad vám to nebude moc vadit. Ještě tady máme vlastně slepice, které jsem teď nedávno koupil a máme to mají nějakou pšenicu u nich. Tady vidíte ještě skleník a mám už tam nějaký ten salát tady naložený, který můžeme potom v nějakém dalším díle klidně prodat. Asi vám sem teď hodím timelapse, jak to budu balíkovat, tak doufám, že si ho užijete. Tak, pole jsme zbalíkovali, ještě tady vyložíme ty dva balíky, co tam ostali. Ještě můžeme jít zbalíkovat tu slámu. Přemýšlím, asi to ještě v průběhu tohoto videa buď to naložíme ty balíky, nebo to někdy jindy, že to všechno prodáme a uděláme zbytek. Jako teď potřebujeme hodně peníze, takže by to chtělo asi v příštím videu, aby jsme vydělali peníze. Jako trochu mě štve, že je hnusně, ale tak hold, to nějak musíme zvládnout. Vypadá to, že ještě tady bude mít jeden balík sena, potom už bude mít slámu. Jako doufám, že z toho bude hodně slámy, protože tu potřebujeme hodně teď. Aby jsme mohli pěstovat vlastně ty krávy, no. Klidně mi můžete napsat, jestli se to stává i vám, že tady můžete vidět, že tady mám tmu, to je stín prostě a on tak to jde, nevím čím to je. Klidně můžete napsat do komentářů, jestli se vám to děje. Nebo třeba pokud byste chtěli, tak bych mohl natočit video, kde vlastně na této mapě je 12 těch sírů jako sběratelské předměty. Tak bych mohl natočit video, kde jich budu sbírat, abyste věděli, pokud o tom ještě teda nevíte. Nebo klidně můžete napsat, nevím, co je třeba nejlepší taktika na vydělávání peněz, nebo třeba jaké mody bych se měl přidat. Ještě tady mám jeden mod jako mat systém a přemýšlel jsem, že v nějakém videu prostě koupím to je takové místo, kde se kupuje to blato a potom se můžete dát různě po farmě, tak jsem přemýšlel, že to bychom mohli udělat, aby to bylo víc takové tady.
no, realističtější asi taky, ale aby to bylo třeba lepší, když tady budeme jezdit, že budeme moct třeba i zapadnout, když pojedeme někde něco prodat. No. Vidím, jo, teď nám tady vylézl první balík, to bylo to seno. Teď už budeme mít slámu, snad teda. To ještě potom uložíme tam do přístřežku a by na to. My jsme to mohli potom použít na podestýlku a aby jsme mohli udělat měsnou krmnou dávku. A když tak, kdybyste se ptali, že mám listopad, tak mám vyplý sezónní růst tady. Takže potom ještě to bude chtět to pole skultivovat, no, nebo počkat, no, tak ho budeme muset ještě zorat celé to pole. Tak, balíky jsme pěkně, slámu jsme zbalíkovali, můžeme tady zložit balíkovač a jdeme na farmu. No vlastně ještě, když se tak dívám tady na náš traktor a balíkovač, tak by to chtělo umyt, protože je to docela zašpiněné. Takže se vrhneme ještě na to. Já vám aspoň vlastně, teď vám aspoň ukážu další cestu na naši farmu, která je taková trošku těžší na projetí, třeba s kombajnem tady docela jsem měl problémy. Že tady, on se tady zasekával, jak to je tady takové hrbaté. Tady kdyby bylo to blato, tak to už nevyjedu nikdy, no. Tak, můžeme tady umýt vlastně ten traktor a balíkovačku. Tak, umyjeme to pěkně. No, balíku nám z toho pole, jako čekal jsem, že bude víc balíku té slámy, ale tak snad nám to aspoň na chvíli vydrží. Když při nejhorším koupíme nějaké, no. Jako určitě bych chtěl v příštím videu aspoň něco poprodávat. Třeba ten salát, no to ještě uvidíme, třeba to ještě uděláme v tomto. Aby jsme viděli nějaké ty peníze, protože jsme na tom hodně špatně teď. Tak, já ještě zajedu tady ten balíkovač schovat tady do přístřežku. Tady můžete vidět náš kombajn, je to od značky Case. Časem bych koupil jako větší, protože teď nevím kolik to má, asi 7,5 metru ta lišta a vůbec bych se nezlobil, kdyby byla větší, protože tady na té mapě jsou ty pole hodně veliké, když se můžete podívat. Docela dost. Všude tady máme tu slunečnicu a to je docela blbé, ale tak nejlepší bylo, kdyby třeba ta 14 celá byla pšenice, že bych půjčil peníze, koupil bych ju, aby se měli víc těch balíků té slámy, no. Teď se vrhneme na to pozbírání té slámy a schováme to do přístřežku. Už tady sedíme ve fendu, na které máme černý nakladač, připojíme tady závaží. Ještě tady máme tady máme černý nakladač. Oj, dobré, už jsem myslel, že tam nabudám. Tak, otevřu si tady to a tady máme na balíky. Tak to tady připojím, tak. A můžeme jít na to. Tak, hlavně to tady nenabourat. Dobré. No, balíko jako vypadá, že bych tu pár mohlo být teda, ale tak uvidíme. Tak. Asi to naberu, že budu vozit 2 naraz, protože to bude rychlejší. Že mně se nechce to nakládat na tu vlečku, když stejně to povezu tady 20 metrů a pak to budu znova vykládat. Jako,
asi by to bylo rychlejší, kdybych to dával na tu vlečku, protože tak to, když to budu vozit, tak si myslím, že mě ty balíky popadají, no a tak snad to nějak zvládnu. Tak, dáme to tady do přístřežku a potom už si to budeme moct brát, až budeme dělat tu směsnou krvnou dávku. No, dáme to tady. Já. Trošku se nám stočil balík, a tak rychlo opravíme. Aha, no tak to bude asi menší problém, protože to vypadá, že no, on se tam asi zasekl mezi těma. No tak to je docela velký problém, no ty vogo. Hentem budeme asi dát pryč a tak nakonec to vypadá, že jsem to zakřikl, že jsem ještě potom vlezu další balíky. Jakože by tady byla ještě jedna řada, ale vypadá to, že už další se nevleze, no. Tak to nevadí, stejně co teď ty balíky, co máme ještě tam, co máme tu slámu, tak ne slámu, seno, pardon, bych chtěl potom poprodávat, aby jsme měli peníze. No, doufám, že tentokrát, to mám blbě nabrané. No. A dobré, to může být i tak. Však stejně se na to nikdo nebude dívat. A navíc si myslím, že jak mě budu brát první balík, tak to tam všecko rozhážu, takže to je asi jedno, jak to tam dám. No, dám to tady, tak to nebudu to dávat úplně tam jak předtím, aby se to zase nějak nebuglo. No, a máme tam první dva balíky. Ještě dalších, nevím, 8 nebo kolik jich tam je. No, 7 nebo 8. Aha, tak 6 jich tady je. Oj, ale hlavně, že se dívu na balíky a nedívu se, že jedu úplně křivě a blbě to naberu. Tak a dobré. No. Zase to vezmeme zase vezmeme dva balíky naraz, ať to máme rychlejš. No tak. To je dobře naložené. Já teď nevím, kolik oni ty krávy potřebují ty podestýlky, ale doufám, že aspoň jeden balík jim bude stačit, no. Jako při nejhorším, jak jsem říkal předtím, už ty balíky dokupíme, no. A nebo našetříme a kupíme si lepší pole, no, že na všecko potřebujeme peníze a my jsme chudí jako kostelní myšty. To je problém, to je problém. Tak snad to nějak našetříme a dostaneme se z toho. Jako přemýšlám, jestli první bych koupil ty větší pozemky a tak, anebo první splatit ten dluh. Jako teoreticky bychom si mohli někde zasadit vlastní ty stromy, protože já to mám takový mod, že můžu si stavit ty stromy ručně, že si jenom postavím takovou budku na to. Takže bychom mohli si zasadit stromy někde tam na tom luce, co tam máme. Tak. Naložíme to zase na sebe, ještě tady máme dva balíky, tak to pak vezmeme. Tak. No, bude z toho 8 balíků, jako. No, ideální by bylo, kdyby jsme to ještě jednou tady sklidili, aby jsme měli víc těch balíků, ale tak myslím si, že na nějakou dobu nám to vystačí. Snad teda. Tak, ještě vezmeme ty poslední dva.
No, vidím, že nám dochází docela benzín tady ve Fendovi, no ve Fendu. Tak bychom potom měli ještě někdy nějaký ten benzín koupit, no. Já ani teď nevím, kde tady je vůbec na této mapě benzínka. Ale myslím, jako nevím to přesně, ale myslím si, že tady je jenom jedna, no. Že když tak potom zajedem. To máme za chvilku. Tak. Dobré, jdem tam dát ty balíky. No, aspoň potom to tu můžeme za toto pole zorát a zkultivovat a znovu zaset. Tak si přibrzdím, ať to tam nenabůrám. No, dobré, to stačí takto naloženo. Ještě když už mám ty vidle, tak tady tento balík aspoň hodím na bok. Jako ještě jsem přemýšlel, že bych tady tyto balíky, co jsme tady dneska udělali, že bych jich nechal. A kdybychom si potom chtěli někdy kupovat ty ovce, ale tak asi jako teď jich prodáme a to když tak až potom si jich někdy necháme. Však stejně budeme potom muset dělat balíky, ať máme potom pro krávy na směsnou krvnou dávku. Já jsem ještě říkal, že tady toto, ale to je na to, ano, to je na to dojení. Já jsem si myslel, že to je ten automatický robot, že tam doplníme jenom ty věci a ono to samo to namíchá tu směsnou krvnou dávku a dají to tím krávám, ale vypadá, že jsem zapletl. No, jako moc jsme toho, uznávám, že jsme toho moc nestihli v tomto videu, ale tak příštím bych chtěl vydělat co nejvíc peněz. Klidně, pokud byste chtěli, tak mě můžete napsat nějaký způsob, jakým vy vyděláváte hodně peníze ve farmingu. Já, co jsem nejvíc, když jsem vždycky hodně potřeboval peníze, tak jsem přes to dřevo, no. Takže když tak mi napište do komentáře. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud se vám líbilo a bavilo vás, tak můžete dát like, odběr, zvoneček. Teď přemýšlím, ale nevím teď přesně jako datum, ale někdy by mělo vyjít další video. Doufám, že to stihnu zeditovat a abych mohl natočit další videjko a teda u dalšího videjka čau.